na bránce 2 Richard Koláček, Slavie VŠ Plzeň. Na bránce 3 český juniorský reprezentant Vojtěch Hepper, Chvalecký klub Litoměřice. Na bránce 4 Lukáš Macek, Zlínský plavecký klub. Další závodník ze Zlínského plaveckého klubu bude na dráze 5 Matěj Závodník. Další juniorský reprezentant René Krupáč z Ústecké akademie na dráze 6. Další limitář pro mistrovství Evropy juniorů na 50 metrů prsa Vojtěch Janeček, Ústecká akademie. A na osmičce Roman Pišov, Slavie VŠ Plzeň.
Šiklava, 3097, bráze číslo 4, před Liborem Krpálkem a Václavem Hájkem. Růžová čepička plaveckého klubu Hradec Králové a Jiří Klapán má už značný náskok v posledních 10 metrech. A Jiří Klapán bude vítězem časem 1:05.77. 1:05.77. Výborný čas pro Jiřího Klapana. Na druhém místě Štěpán Kučera 1:07.38. A jako třetí Václav Hájek 1:07.49, no krásný závod. Chlapci, děkujeme, můžete dole z bazénu a jdeme na další část programu.